Víš, jak jsem včera byla v té práci, tak mě napadlo, že bychom mohli jet zase do té Itálie. Já bych to zase klidně celý odřídila, mě to nevadí. Mohli by si projet na kolech tu pláž, dát si kafe, víno, špagety, krevety, to, co máš tak rád. Pak se půjdeme projít večerním městem, pak zajdeme na karaoke a vystřihneme si tam duet. Čau. Víš, jak umíš hezky zpívat? Ježišmarja, jsi normální? Posloucháš mě vůbec? Michale?